sa připrav. Pozor. Zabez. Teďka opatrně, opatrně, zlez a pak to napál. Výborně. Pomalu, nestíhám. Dobře, pojď, pojď. Počkej, mě tam nelezeš do záběru. Ale dělej, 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 dej si to, dej se na prsa. Hezky. Ještě dolů. Ještě ní. Ještě dolů. Ještě. Už se můžeš dát. Dělej, dělej, dělej. Trošku níž. Ještě pojď, ještě. Ještě koukej. Ještě. Už může. Pojď, tahy to. Ještě, pojď, ještě, pojď, ještě, pojď, ještě, pojď. Dobrý. Dělej, dělej. A pořádnou teď. Pohni, dvě pare, dělej. Pojď, pojď, zabereš. Zaber, daj to. Dělej, dělej, dělej. Odmočuje si v cíli, pohni. Bavilo tě to? Ty čo? Pozdrav pro Peťu.